jsi nahrávala? A nahrávalo se ti to? Jo, byl tam záznam. Myslím si, že pak ukládám to, takže pak... Jo. Ale jo? Ale bylo A i mi to utíkalo čas, takže určitě. Jo. Nevadí tě to, ale on Tam máš furt stejný čas, ty jo? Možná, že tam maximálně jako jedno to video. už zůstáváme. Jako vyloženě bylo vidět, že jo. A krásně někdo opravdu běhá úplně úžasně. Ale víš co, já jsem jenom šla, já jsem nedělala vůbec nic, ale nebyla sama. Já vůbec jako hlavně vůbec nejsem, co mám dělat. To bylo dobrý. To právě, že to člověk nevíte. No a jako vlastně... Že tohle to jako nebaví, jo. Tam asi někde něco opravdu to... Překvapil, že neštěká. On moc neštěká. Neštěká moc. No neštěká moc ani na agilitách, ne? On opravdu neštěká, je hrozně pozorný, jako takovej na práci, jo. Je skvělej. Oproti těm raplounům, co mám já a s Hlčou, je to fakt pohoda, jazz. On visí na páničkovi, teda úplně úžasně, úplně. Vysí, no. Jako, hele, neví, co sní, jako. Já ji potřebuju odvést páničkou. Hrdím, takhle jako ovci tam. No. Jizí, Izar. Je to ještě mladělka. Ještě to jako prostě to. Lehni. Ale zájem máte. Tak je hodný. Ano. Volno. Tady jde hlavně o to, že vaši psi jsou u vás na stálých prázdninách, takže jako nemají v tom životě takový jako řád, jako co se týče třeba práce s ovcema nebo tak, nebo práce jako to. Ale takže se učí, že když překročí práh tamhle u brány, takže tady pracujou, jako prostě tady musí pracovat. Takže jako, když takhle lítá okolo, čuká si nebo prostě Co teď mám dělat? si myslím, že jsou tady na chvíli, prostě, že jsou tady jako, že to berou tak, jak procházka, že jo, další zábavu mám, procházky. jo. Výlet a ještě k tomu hodění ovcí. No, ale on má tendenci je fakt srocovat. On je srotí a tím to pro ně zhasne. On má práci jako že je dá dohromady. No, prostě on... A co dál? On pak kouká po páničku a říká, a co? Já už jsem ti tu práci udělal. Teď ty. Řekni, co s ním